Procházej vším rychle jako blesk. Ničeho se neboj. Nacpeme se do dvou aut. Vepředu řídí Donald a vyrážíme na čtení poezie. Netěším se na to a vlastně to ani nemíním absolvovat. Už jsem se rozhodl, potom víně a po všem, že zapadnu někam do baru a později se s ostatníma sejdu. Kdo je ten Meryl Randall, ptám se, ten básník, co tam má přečítat? Je to jeden štílej elegantní hoch v brýlích s kostěnými obrůčkami a krásné kravati. Jaký potkáváš v Remu v New Yorku, ale nezapamatuješ si je, říká Irvin. Jeden z tý hard z Joinovy party. Lepší společnost. Mohlo by být zajímavé slyšet ho, jak spontánně konverzuje, ale nebudu sedět a poslouchat nějaké řemeslnické výplody psacího stroje, které stejně jenom imitují všechno nejlepší, co bylo v poezii vytvořeno, nebo se o to při nejmenším snaží. Radši bych poslouchala Rafaelovi nové slovní bomby. Vůbec nejradši bych si je poslechl. nebo nějakou báseň od Lazara. Rous pomalu a opatrně kličkuje centrem San Francisca. Pořád si musím říkat, kdyby seděl za volantem Kody, byli bychom tam už dvakrát. Je zvláštní, že se Kody nikdy neúčastní čtení poezie ani žádné jiné oficiálnosti. Přišel jenom jednou, když měl Irvin své první čtení. A když dokvílel poslední báseň a v sále nastala mrtvé ticho. Vyskočil Kody ve svém nedělním obleku a potřásl básníkovi rukou. Svému kámošovi, s kterým projel stopem Texasem a apokalypsou roku 1947. Nikdy nezapomenu, jak prostý a krásný akt přátelství a dobrého vkusu to byl. Srazíme se koleny, a přepadneme dopředu, když se Rous snaží zaparkovat. Pomalu najíždí na parkovací místo. Dobrý, dobrý, ještě kousek, popojeď, tak a je to, vydechne. Mám chutí říct... Ah, Rous, proč nezůstaneš doma a nečteš si bosvela? A nepřikusuješ si k tomu čokoládu? Veškeré tohle společenské vyžívání ti nepřinese nic, jen pár starostlivých vrásek. A společenský úsměv jsou stejně jen vyceněné zuby.